Zdravíme vás z Chomutova, z města, které má většina z nás spojené hlavně s těžbou uhlí. Ale vyrazit se můžete i na výlet, a to s celou rodinou. Pojďte se sami podívat, co je všechno možné tady zažít. V Chomutově začneme procházkou po náměstí. Rozhlédneme se do okolí z místní věže. Poté se vydáme za unikátními paneláky. A na závěr nás čeká relaxace u Kamencového jezera. Chomutov najdete na severu Čech, pod Krušnými horami. Ve městě, ve kterém na vás čeká spousta volnočasových aktivit, žije téměř 50 000 obyvatel. Historie královského města Chomutov sahá až do 10. nebo 11. století. Už tehdy vzniklo na významné cestě z Lipska do Prahy menší slovanské sídliště. A to by na úvod stačilo. Teď už se vydejme do současnosti, a to konkrétně na náměstí 1. máje. Tady se v klidu posadíme na lavičku, prohlédneme si mapu a uděláme si harmonogram našeho výletu. V místním infocentru nám poradili, co všechno v Chomutově vidět a zažít. Ochotně nám také poskytli zajímavé prospekty o městě i jeho okolí. Jedním z doporučení, které jsme dostali, bylo vystoupat na téměř 54 metrů vysokou věž, která je mimo jiné dominantou náměstí. Po nějak náročném výšlapu několika desítek schodů si můžete vychutnat hezké pohledy na město i okolní krajinu. Jen pro úplnost dodáme, že je tato městská věž otevřena pouze v letní sezóně, a za vstupné zaplatíte symbolických 25 korun. A z věže už míříme tamhle k těm panelákům. Je to unikátní stavba, která v Československu neměla obdoby. Těchto domů mělo být původně 6. Kvůli technické náročnosti se však nakonec zrealizovaly pouze 3. Místní je nazývají jako experimenty. Jejich autorem je architekt Rudolf Berger. Podle některých obyvatel byly inspirovány panelovými domy z Francie, podle jiných byly vystaveny po vzoru švédských paneláků. Tak jako tak, jsou neobvyklé a jinde, alespoň v Česku, žádné takové nenajdete. Tyto domy ze 70. let mají 18 pater a jednotlivé byty mají většinou 2 poschodí, jde tedy o mezonety. Ti, kteří zde žijí, si užívají výhledu do okolí Chomutova. Čas od času však narazí na menší problém. Když je prý silnější vítr, v bytech to pocítíte. Nohy, na kterých paneláky stojí, se totiž lehce naklánějí a to občas vede až k popraskání stěn. Když už byla řeč o nohou, tak ty mají hned 2 praktická využití. Volný prostor kolem nich slouží jako parkoviště, ale hlavně neomezují průchodnost, což bývá u běžných takto dlouhých paneláků často problém a musí se tak zbytečně obcházet. No a zmínili jsme parkovací místa, ty jsou však i pod samotnými domy, stejně jako u nich. K těmto 3 panelovým domům ještě dodáme, že nevznikly jen jako obývací prostory. Záměrem totiž bylo vytvořit na louce u Chomutova sídliště, kde by vedle bytů byly také kanceláře a pod domy pak chodba vedoucí do obchodů, kadeřnictví či restaurací. Chomutovští, kteří se sem nastěhovali, pak měli jen v pantoflích chodit na nákupy a žít tady s maximální pohodlností. Takhle to ale nakonec úplně nedopadlo a dnes jde jen o netradičně vypadající sídliště, které žije jako všechna ostatní. Vraťme se ale zase zpátky do centra, konkrétně do městského parku. Ten je známý i jako sady Československé armády. Počátky parku sahají do 19. století, kdy byla zavážením mokřin zahájena práce na této městské promenádě. Později byl park upraven i zahradně a postupně doplňován o pomníky či drobné stavby. Příjemně nás překvapilo, jak je Chomutov upraveným městem. Tento fakt ostatně reprezentuje budova místního divadla. Konají se zde různé kulturní akce, plesy či koncerty. Možná by vás to nenapadlo, ale Chomutov je vhodným místem na trávení dovolené. Hlavním cílem pro vícedenní pobyt je bezpochyby Kamencové jezero. Lidé se zde mohou ubytovat v chatkách, ale postavit si mohou i stan nebo přijet s karavanem. Na upravených plážích je čeká klid a parádní odpočinek,
případně aktivní vyžití na vodě i mimo ni. Kamencové jezero totiž nabízí řadu sportovních možností. Přímo v areálu je minigolf, hřiště na volejbal či stolní tenis. Také jsou zde stánky s občerstvením a mnoho dalšího. Otevřeno je každý rok od začátku května do konce září. Areál není volně přístupný. Dovnitř se dostanete pouze po zaplacení vstupného a i díky tomu je tu velmi čisto. Také sem nevstoupíte s domácími mazlíčky. To je však asi jediné omezení, jinak si tu užije celá rodina i každý v jakékoliv věkové kategorii. Kamencové jezero je světovým unikátem. Vzniklo v 19. století zatopením kamencového dolu. Díky složení vody s vysokým obsahem kamence má pozitivní účinky na lidské zdraví a je také přezdíváno jako malé mrtvé moře. Chomutov se může chlubit také tím, že na ploše jezera o téměř 16 hektarech je od roku 2018 největší plovoucí molo v Česku. Měří 70 metrů, ale ve finální fázi má dosáhnout délky celých 100 metrů. Součástí areálu Kamencového jezera je také letní kino. Už několik desetiletí promítá na velkém plátnu v letní sezóně filmové trháky, ale konají se tu také různé koncerty a festivaly. Kapacita kina je 1500 míst. Pro děti je kousek od hlavního vstupu na Kamencové jezero hned za železničním přejezdem otevřena brána Podkrušnohorského zooparku. V rámci rozlohy jde o největší zoo v České republice, jelikož využívá plochu 120 hektarů. Těšit se tu můžete zejména na zvířata žijící na území Evropy. V prostorách bývalých kasáren vznikl v roce 2012 moderní areál volnočasových aktivit, nazývaný jako Nový Chomutov. Na jednom místě najdeme moderní zimák, kam chodí Chomutováci fandit místním pirátům. Je tu ale i fotbalový stadion, plavecký bazén či kinosály. A ze sportovního areálu už se s vámi i s Chomutovem loučíme. Pokud se vám naše video líbilo, odebírejte náš YouTube kanál, sledujte nás na Facebooku a nebo navštivte náš web www.czsko.cz, kde najdete mimo jiné interaktivní mapu s dalšími českými městy. Tak zase příště. Naviděnou. Naviděnou.